U řeky nastoupím do tramvaje a v polovině cesty k muzeu, kde na mě čeká Bolotka, z ní vyskočím. Dál jdu pěšky a s pomocí plánu Prahy se mi podaří zabloudit, ale také setřást sledovatele. Když konečně dorazím k muzeu, připadá mi Praha jako město, které odjakživa důvěrně znám. Jistě to je u světoznámého spisovatele poněkud nezvyklý koníček, že se zajímá o nějaké malé literatury, ale já v tom jsem viděl takový jeho zájem o pronásledované a o malé kultury, protože jeho obrovský zájem byla židovská kultura, která je vlastně taky malá a taky byla pronásledovaná. A snad to dělali ty osobní vztahy, on se znal dobře s Kunderou a já myslím, že on měl ohromnou schopnost vcítit se do problémů druhých a pomáhat jaksi utlačovaným nebo lidem, kteří upadli do nesvobody, to bylo u něj mimořádné. Už při té první návštěvě mluvil o tom, že Praha ho fascinuje jako město, který je pro spisovatele inspirativní. Aha. On říkal, the place is full of stories. Dělal na mě dojem takového velice citlivého, laskavého člověka, který má upřímnou snahu jako být užitečný a pomáhat a vždycky narazí na tu skutečnou realitu. Je pravda, že řada spisovatelů z Ameriky se tady stavovala a navštívila nás a projevila solidaritu, ale já myslím, že on ještě se snažil pomoct třeba tím, že udělal rozhovor nebo napsal velký článek, kde se o těch autorech zmínil velice pochválně a tím vlastně otevřel cestu na americký trh. Já myslím, že v tomhle tomu on pomohl jaksi nám, zakázaným spisovatelům, vůbec nejvíce všech světových spisovatelů. On přijel a ozval se, takže já jsem si s ním dala sraz v Praze, na Václavském náměstí v nějaký hospodě. A sešla jsem se s ním a prostě velmi se mě líbil a řekla jsem si, že ho musím přivést domů. Probírali jsme svět a lidi a komunismus a byl takovej jako hodně černej, měl krásnou tvář, takový orlý profil, inteligentní, takový hodně, bych řekla, drsný rysy. Byl vysoký, působil dominantně, měl takovou, jako byl, to je tam vidět na té fotce, jak se drží zpříma, jo, mezi těmi čtyřmi mužskými. A měl krásný hlas a prostě velice se mě líbil, no, ale já si myslím, že se musí líbit každému. Když člověk čte jeho knihy, tak si vlastně to uvědomí, že on je velice jemný člověk, citově založený, schopný soucitu, podpory a to je vlastně to nejkrásnější. Philip Roth, stejně jako Saul Bellow a John Updike, je prostě člověk, který je vysoce vzdělaný, nesmírně inteligentní a ta jeho próza je přesně to též. Je to prostě próza vysoce vzdělaného a inteligentního člověka, který přesně ví, co dělá. Philip Roth mě připadá jako takový kotel, který prostě tu páru pozvolna upouští, jo, velmi, velmi precizně a promyšleně, vytváří vlastně takovou, jak on říká, že to má být naprostá hravost a současně naprostá vážnost, že to je prostě těžká sranda, ale zároveň je to míněno smrtelně vážně. Ta jeho proza, to je neskutečný tah. To je vlna, která se takhle valí. Že? To jsou věty, nekonečné věty, nekonečné odstavce, ale to všechno dohromady je prokomponované neuvěřitelným způsobem. Když překládáte Philipa Rota, tak ta první věc, kterou musíte mít na mysli, je, že tomu autorovi prostě nesmíte ublížit. Aspoň, aby ta kniha, ten překlad byl prostě adekvátní tomu, co ten člověk napsal. Aby se to dalo číst se stejným pocitem prostě. A to je celý kumšt.